Nasa harapan rin kami. Oh, yoy. Ay, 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 ay. Let's go. Gima, yang dalek ko sila stand. Apa yang bagus diba? Ito mam trošku na trénovanie. Oh, jo, mohol bych tam, no. No, nebyl, no. Ej, ten mace ešte, ty vole. Staminu asi nemám pořád. Píču, dobré. Pěkně, ty vole, pojď. Slejda, tebe. To je fakt jako... Jako, ty vole. Fakt na bombej, ty vole. Už tam můžu, ty vole. Ty vole, už tam můžu, ty vole. Tak to si dám pauzu, ty vole, asi půjdu. Poprvé co pauznu během songu, ty vole. Že bych pak chtěl, ty vole. Já si myslím, že tady jsem ještě nebyl, ty vole. Tady jsem určitě nebyl, ty vole. Nepamatuju si to, možná taky jednou jedině. Asa. Daleko, ty vole. Já jsem zlepšil tyhle hodnoty, co jsem dohrál. Taky nějaká doba. Já dej ty slidery, ty vole. Čiž tady to není tak dlouhý. Pořád mám do životu, co se držím, ty vole. Já se držím do životu. Co mi to jde, ty vole? Ej, to mám šanci dát, ty vole. A nemám stavím než. Let's go. Teďka něco, ej, by to mělo být volnější už nějakou dobu. Pro ně konec, ale bude těžký. Ty vole, dobrý slider, jo. Pěkně se nedá. A random. Já nemám stavinu, ty vole. Bolí mě ruce. Nebo se budu stěžovat, ty vole. Já bych držel hubu. Abych se užíval song. Ty vole. Musím zapít, ty vole. OK, ty vole, nejde zjistím, jaký jsem části. Jsem za půlkou už, ty vole, tak pojď. Bude klidná část. A pak se to tebe rozjede, pak to bude, ty vole, tam chcípnu určitě. Let's go. Nesmíme se toho bát. Prostě jdem do toho. Je to jenom hra. No a životy jsou plný, krása. Jo, zrovna když na ně koukám, ty vole. Musím dát mi zbytečný. Já už na tácho, ne? Teďka hraju, vole. Let's
go. Pojď, ty vole. A nedávaj zbytečný mise jako dečka. To je, ty vole, na nabrání životu, bych řekl. Pojď! Let's go! Nalakuj se! Ty se fakt myslel, že chcípnu na konci, to bylo, ty vole, úplně mega těsný, si myslím. Kam nějak jsem se rozjel úplně mega moc, ty vole. Sice jako actually, ale držel jsem se 80% scény a konci ještě kousek dolů. To byly, ty vole, fakt jsem myslel, že chcípnu už. Nice. Jako co si budem, 83 misů. Jedna pauza. Ale to je nice. Peace.